Ahoj lidi, takže jak jste viděli, tak jsem asi ještě trochu spala a je vlastně 8.41, takže jsem tam byla trochu poměrně dlouho. Začala točit asi přes 4 hodinu, které jsem se jako vstala a jenom mi cvaklo v hlavě, že můžu vlastně jako natáčet. Takže, co jsem tady vlastně do toho videa chtěla říct, takže tuto video, co bylo předtím, co se nahrává jako teď první, tak tam je Jolča, moje kamarádka Jolča. A dala jsem tam to video a je fakt krátký, jenom 10 sekund. A dala jsem ho tam proto, abyste se seznámili s Jolčou, protože s ní teď budu třeba nějaký videa a jenom točit jenom s ní. Třeba místa mám, budu dávat i třeba své z Magista, ale třeba budeme tam dávat ještě ochutnávku Jelly Bean, ochutnávku Merce a všechny takovýhle videa. A chci se moc taky omluvit, že jsem taky nenatáčela, protože mi nebylo trochu dobře, jakože bylo mi dobře, ale měla jsem zakazený jako mobil, takže jsem nemohla moc natáčet. A navíc jsem ani to trochu zapomněla, takže fakt jako se omlouvám. A pak je teď jenom k něčemu jinému. A když se prostě někdy něčemu začnu smát, tak potom už to nejde prostě zrušit. Já teda jako jde, ale prostě já se někdy něčemu začnu smát. Prostě tomu to řeknu a prostě já nevím. Takže hlavně se vlastně jako omlouvám a to druhé, co jsem vám chtěla říct ještě, tak vám jako strašně děkuju, že mám už 9 odběratelů a hodně lajků jakože u nějakých videí, třeba já to považuji za hodně. A hlavně ty odběratelé, já jsem tam naposled koukala, když jsem měla 5 odběratelů a nejenom 9, jako fakt děkuju, já jsem vůbec nevěděla, jako, že to mi nejednou dali nějaký odběr. Takže fakt vám moc děkuju, jste zlatý. A teda děkuju vám teda za ty odběry a lajky. To mi nevypadalo jak dementor, to nerežte. Ale teda ještě zpět k té Jolče, takže je to vlastně Jolča, nějaký informace je Jolča prostě Neprašová a moje prostě Jolča a je prostě 9 a je trochu mladší než já, ale mě je 11 jenom jako o 3/4 roku jako. No možná nevypadá jako o 3/4 roku, no, ale 22. července se slavila jakože prostě narozeniny a ona teď bude mít právě narozeniny, takže nebo měla, nevím. Ježiš, jo, nevím. Já jsem asi fakt blbá. Takže teda, tomu videu, pak se tady ještě jednou se fakt omlouvám, že tam netočím, že jsem zapomněla točit videa. Teď, jako další, že budu teď točit ještě trochu víc Jolču, tak abyste se nedivili. Třeba nějaký videa dám místama jako bez Jolče, třeba nějaký na Magis, jako od Magista, nebo takhle nějaký ty věci. A teda děkuji za ty lajky a za ty odběry. A fakt teda jste zlatý. A mám vás teda ráda. Tak ahoj, loží s váma Kačka a čusák!